Zdravím všechny, já jsem Anatreus, je tady další video, tentokrát si představíme hru s názvem Vampire The Masquerade Vendetta, což je teda karetní blafovací titul určený pro 3 až 6 hráčů s doporučením 14+, a jedna herní partie vám zabere zhruba 30 minut. V této hře se ujmete role některého z dostupných upírských klanů a svedete zde souboj o získání nadvlády nad městem. České nám krabici přináší vydatoství Alby. Pojďme si teda pohodně usadit a podívat se na to, co nám tahle ta krabice přináší. Jak už jsem v úvodu zmínil, tak v této hře hrajete za určitý upírský klan, který si zvolíte. Máte tady na výběr ze sedmi upírských klanů, respektive vy budete reprezentovat upíra některého ze sedmi upírských dostupných klanů. A není to jenom o tom, že si vyberete obrázek, který se vám líbí, to jako je rozhodně ne, že by jako pak všichni byli stejní. Ne, každý ten klan má svůj specifický karetní balíček a každý ho má prostě postavený jiným způsobem. Má tam trošičku jiné efekty, samozřejmě. Jsou tam dost podobné věci, jako nějaká určitá síla, vem tam vliv, tam krev, tam přidej, ale každý ten klan ho má postavený tím způsobem, že opravdu je jiný a vy v několika prvních partích to asi jako nemusíte úplně jako řešit, který klan si vyberete, protože musíte to dostat do ruky, musíte to nahrát a pak zjistit, který vám sedí a se kterým hrát, co jako nejlépe. Takže zvolíte si klan. Úplně jenom třeba pro příklad. Můžu tady něco, můžu tady něco vybrat. A zvo, vezmete si váš karetní balíček, který přisluší ke klanu, který jste si vybrali. Pak si ještě musíte vzít destičky, vlastně pozic, které budou značit přítomnost vaši přítomnost ve hře, respektive tam, kde vy můžete zahrát. Další věcí, kde vlastně budete zahrávat své karty, jsou tady tyhle ty lokality. Počet lokality je v závislosti na počtu hráčů. V, ve hře 3 a 4 hrajete se třema lokalitama, s tím, že vždycky jedna lokalita musí být takzvaný princovo útočiště, což je tenhle ten symbol a to je vlastně tento symbol a to je žeton ambicí a to je že tam prvního hráče. Takže kdo bude začát hrou, začíná s tímhle tím. Pak samozřejmě, kdo vyhraje boj v této lokalitě, tak ten že žeton získává. Ale k tomu se ještě dostaneme. Takže ve třech, ve čtyřech hráčích hrajete se třema lokalitama, v pěti hrajete se čtyřma a v šesti hrajete taky se čtyřma. Takže byste tam ještě přidali takhle třetí. Pak teda Každý má takhle čtyři destičky, samozřejmě, když jsou jenom tři lokality, tak má tři destičky, jak už jsme řekli, to jsou ty, že to těch pozic, ty si tam přiřadíte a právě na tyto místa pak vy můžete zahrávat ty svoje karty. Jo, takže byste měli mít v každé lokalitě jeden. No a teďka, jako vlastně, o co tady jde? Vy se snažíte získat co nejvíce vlivu zahráním těch karet, kdo má na konci nejvíc vlivu, respektive, respektive řekněme tomu, vítězný body tak ten vyhrává. Což tedy reprezentují tyhle ty žetony, které získáváme v průběhu hraní. Eventuálně můžeme nějakým způsobem i ztrácet. Pak další věc, co je tady, tak je samozřejmě krev. Co by to bylo za hru s upírama, kdyby se tam nějakým způsobem nefigurovala krev. A ta krev je tady takový platidlo, protože když nějakou kartu chcete nějakým způsobem zahrát, tak musíte za ní zaplatit otázkou, jak ji zahrajete. Eventuálně vy tu kartu můžete posílit, že vezmete krev e, z vašeho klanu a přiřadíte ji k té kartě a tím ji děláte tu kartu ještě silnější. Jo, když se vyhodnocují boje, tak jednak je síla na té kartě a pak ještě kolik krvec se tam přiřadili. Vy můžete přiřadit ve svém tahu tři krve jedné kartě. Tak a teďka máme. Vybrali jsme si klan, vzali jsme si kartu, rozdělili jsme lokality, a řekli jsme si, co tady vlastně máme za žetony, a teďka vlastně o co se soupeří v těch jednotlivých lokalitách. Máme tady kartičky dvojího respektive trojího typu. Máme tady karty obětí. To jsou karty, které samozřejmě, že je to oběť, tak s ním, s ním nějakým způsobem vysáváte krev a získáváte jak krev, tak vliv, což teda znázorňuje. Zázorně to na těch kartách, ty oběti jsou, mají teda každá má svoje jméno, svůj obrázek, ale všimněte si, že to, co z nich získáte, je z každé karty stejný. Jo, není toho tam tolik, ale prostě nějakým způsobem vás to uživí jako upíra v té hře. A pak je tady další typ karet, což jsou jako spojenci. A ty spojenci vám jednak můžou dávat víc krve, víc vlivu, nějaké efekty, které jsou tady pak vyznačený A pak ještě ty spojence máme dvojího typu. Buď jsou to tady tyhle ty modré karty, což jsou prostě jako nějaký lidi, kteří tady jako fungují s těma upírama. A pak jsou tady červené karty a to jsou právě přímo upíři. A ty tam dost často mývají právě nějaký text, který vy musíte vyhodnocovat. Je dobrý na to pamatovat, když tu kartu vlastníte, tak dá si pozor, že ten text máte, protože kolikrát, když si to zasouváte ty karty tak jak je získáváte tak na, na ten text se zapomíná a pak vám to zbytečně jakoby kazí hru jo takže tohle to jsou karty spojenců a v každém kole se na každou lokalitu umístí spojenec a vlastně od toho vy budete v té dané lokalitě soupeřit jakmile ho získáte zastrčíte si ho pod svou destičku a pak samozřejmě za všechny ty karty získané přepočítáváte ty vlivy respektive vítězných body, kterých má nejvíc, tak teda vyhrál. No a když se podíváte na tu kartu, tak tady máte nějaký čísla a nějaký čísla. No a to je právě ten moment, že když vyšší získáte, tak figurujete s těma těmi číslami, že na konci získáte tolik vítězných bodů. Já tady říkám vítězný body, ale je to jako vliv, ale tak se na mě nezlobte, ale prostě jsou to nějaký body, za který já vyhrávám. A pak to další je červený, je teda krev a to je vlastně krev, kterou získám každý kolo nějakým způsobem. No a vy můžete tu kartu takzvaně vysát. Samozřejmě můžete vysát i tady oběť. A po, v momentě, kdy ji vysájete, tak z té pravé strany, kam si zasouváte ty karty, když je získáte, si ji předáte na levou stranu. Ona je vysátá. Vy z ní vysájete krev Jo, vidíte, že tady je tady i ta lepka a získáte tolik krve, což je buď paušálně takhle každý kolo, anebo jednorázově tolik, což se může někdy hodit, když vám prostě tak chybí a vy potřebujete nějaké svoje karty posilovat, anebo ještě dojdeme k tomu, kdy se vám to ještě může jako hodit. Ale všimněte si, že pak tady už třeba díky tyhle ty karty nezískáte ten vliv. Naopak, no třeba tuto tu kartu už vysajete, tak dostanete poměrně dost krve a dostanete tady ještě relativně dost bodů na to, že tam není nula, ale ještě nějaký z toho dostanete. No, ale nicméně, tohle ta upírská karta, ty jsou poměrně jakoby silný a vy, když vysajete upíra, což se u, mezi upírama bere jako takový jakoby, jako taková jako nečistná věc, a říká se tomu e, diablerství, jestli to říkám dobře, a to znamená, že vy, když vy se upírat, tak je to teda pěkně jako mezi upírami jako nechutný, ale někdy se k tomu nějaký upír prostě jako poníží, aby prostě jako ten svůj vliv jako získal. No a právě v momentě, když vy e, nějakým způsobem v té hře se dostanete k tomu, že to musíte províst, tak si vezmete tenhle ten že žeton Diablerie, a to vám pak přináší minusový body na konci. A není to tak hrozný, protože vy e, každý kolo tenhle ten žeton můžete otočit a vzít si jednu krev, která může být zrovna užitečná a rozhodující. Jo, takže někdy prostě jako můžete balancovat tímhle tím způsobem a hrát to v této tý hře ještě tady na tu stranu. A ještě teda upozorním, v momentě, kdybyste měli tři žetony, tak prohráváte hru. Jo, bude se, že prostě jste upírská spodina, nemáte tady v té společnosti co dělat a hru jste prohráli. Takže bacha na to. A kdy teda jakoby si ten žeton berete? Jinak jsme řekli, když nějak jako své volně toho upíra prostě vysajete, tak si ho berete. A nastává moment, kdy vám dojde vaše zásoba krve, kterou máte u sebe, u svého klanu, vám dojde a vy jako začnete běsnit a musíte náhodně vysát nějakou kartu. V momentě, když vysadíte spojence modrýho nebo nějakou oběť, tak se nic neděje. Ale když prostě vytáhnete kartu náhodnou a bude to upír, tak to je právě ten moment další, kdy si to berete. Jo, takže bacha na to, když je důležitá nějakým způsobem ji eh, u sebe schraňovat. No a teďka pojďme k tomu samotnému hraní. Každý hráč na začátku má teda svůj balíček a vybere si respektive na začátku hry vytáhne a pracuje s dvěma kartami, které se nazývají příprava a lov. Ně některé karty příprava a lov jsou podobné. Ně u některých jsem viděl, že jsou snad i stejný, ale většinou se jako budou aspoň jako trošku jako lišit u každého toho kladu. Ale Každopádně jsou to první dvě karty, se kterými začínáte hru. A další si budete dobírat z toho balíčku a každý kolo budete zahrát víc víc karet, mít možnost jich zahrát víc. A hraje se teda na tři kola a v každém kole se teda zvedá ten počet. Za začátku hrajete se dvěma, respektive se třema kartama pracujete, ale zahrajete jenom dvě. Jo, vždycky každý zahraje jednu kartu a pak hraje ten další hráč. A Jakmile, jakmile všichni zahrajou všechny karty vyhodnotí se ty boje, k tomu se taky dostaneme tak nastává další kolo tam zase budete mít o kartu navíc a ve třetím kole budete mít taky o kartu navíc takže jakoby je to úzký počet karet a možná vy vlastně se i trošku jako tak nějak v budete tušit, co vaši soupeři budou mít třeba za karty za karty na stole a můžete tak nějak jako předvídat ty jejich tahy Každopádně, vy teda vždycky v každém kole si máte vzít dvě karty navíc, jednu si nechat a druhou dát do spot. A takhle to pokračuje v každém kole dál. Takže vždycky nebudete mít všechny karty na ruce a vždycky musíte hrát trošičku s tím klanem trošičku jinak. I když ho třeba máte nahraný, tak prostě záleží na tom, co si doberete. No a teďka jakoby gro ty tý věci. Vy vždycky, když jste na tahu, tak zahrajete příslušnou kartu, kterou máte a můžete, můžete ji buď zahrát vzhůru tu kartu, anebo ji můžete právě na tu lokalitu zahrát tajně. V momentě, když ji chcete zahrát tajně, tím, že to soupeři nevědí, musíte zaplatit jeden žeton krve od sebe. Pokud ho nemáte, tak samozřejmě to nemůžete udělat, takže bacha na to, mít dostatek krve, protože hrát tajně je velmi důležitý, protože když tam něco dáte, tak soupeř pak vidí ten text a vidí i sílu té karty. A vy si tak jako nezablafujete. Samozřejmě může to být tak jako váš blafovací, jako vaše blafovací strategie, že to budete schválně hrát z abyste ho prostě toho soupeře namlsali a pak vytáhnete něco jiného, nebo si řeknete, že nebudete týhle tý lokalitě chtít útočit a stáhnout se. Tato varianta tady ještě je, k tomu se zase dostaneme. V momentě, teda, když to zahrajou tak či onak, tak prostě zaplatím a pak ještě tu kartu můžu postit až třema krvema, který mám a dá to na to. Každá ta jednotka krve vám přináší sílu navíc, takže tady byste měli čtyři, pokud ten text to neupravuje, že třeba každá ta krev není za jedna, ale za dva. Jo? No a takhle tam házíme já tam teda dám jako pro příklad. Takhle tam prostě každý hodíme na libovolnou lokalitu. Karty, které máme jako dostupné v tomhle v tom kole, dáme tam ty posílení té krve a pak se ty karty otáčejí. Ale ještě předtím se měl zmínit ještě ty karty, jakého typu jsou. Buď teda můžou být karty aktivní či pasivní. Já se zkusím podívat do toho balíku, tak zrovna tady to máme. Může tam být nějaká schopnost. A je velmi důležité tohle číst, protože někdy se ta schopnost uh, musí vyhodnotit, když ta karta je zhůru. Třeba, když tady na tu lokalitu někdo další položí kartu, tak vy získáváte jednu krev. V momentě, když byste tyhle ty bílí hráli kartou nebo lícem dolů, tak ten efekt by se nevyhodnocoval a bylo by to jakoby pase. Ale zase, může to být váš styl blafování, hrát s těm s tím, ale každopádně na to nezapomínejte a, toto to to si čtěte. Je to velmi důležitá, důležitá záležitost, tyhle ty karty tam jsou na to. Takže zase, a pak e, e, tyhle ty tyhle teda dávat pozor, jestli to hraje vlícem nahoru, dolů a jsou teda dvojího typu a pak teda máme e, pasivní a pak ty aktivní karty a ty právě mají nějakou zase jako schopnost do toho boje, pak v boji přidej tohle uber, nebo můžeš přejít na nebo na lokalitu, nebo hráč prohrává, nebo každý si odebere, jo. Dávat pozor, jak ty karty hrajou, jakým způsobem, kde a to načasování. Pak ještě ta fáze toho boje má několik jakoby vyhodnocovacích bodů a vy v průběhu toho ještě získáváte nějaký efekty. Tak řekněme, že prostě jsme rozdali ty karty, které jsme měli. Ještě bych mohl přidat na nějakou lokalitu další kartu, aby to třeba bylo jako zajímavější, že jo. A jede se postupně, vyhodnocuje se od první, druhý až po třetí. A teďka tady ještě nastává to, že vy tady máte dvě žetony, buď žeton setrvání nebo to stažení, což teda zase každý ten klan má svůj. A vy si právě můžete vybrat, jestli v té lokalitě chcete zůstat bojovat, anebo se přesunete pryč. Vy to tam dáváte každý hráč tajně, jo? což je zase další super věc blofovací. Uh, buď teda jsem si to záměrně připravoval, že tady odsaď se přesunu jinam, že se z toho boje stáhnu, anebo reaguju tak, že vidím, že ten soupeř tam zahrál tolik síly, ať už si to dovnímám, nebo to hraje odhaleně a opravdu ty síly tam má hodně, tak prostě se stahnu. A každý hráč teda to zahraje tajně, vybere si, kterou destičku má, kterou tam chce dát, tak řekněme, že se stahneme, pak to všichni odhalej, otočej, a vy máte možnost se stahnout. Tady odsadí, když se pak z těch, z těch nižších lokalit se stahujete na, na to, k tomu princovi, na princovo útočiště, a z princova útočiště se stahujete k sobě, vracíte si krev a vracíte si vlastně ty karty. Nic nevyhrajete, ale zároveň neprohrajete, protože třeba jste vsadili hodně krve, ale tak se cítíte, že byste mohli prohrát. Takže to je další věc, která tady je. A pak samozřejmě ty, co tam zůstávají, tak svedou ten boj. A to se vyhodnocuje v každé lokalitě, pak výherce dostane určitý počet toho vlivu, dostane tu kartu, vezme si ji k sobě a pokračujeme takhle dál. Prohraný pak dostane, dostane oběť, která je taková jako útěcha, ale samozřejmě furt se s tím nějakým způsobem dá hrát. Samozřejmě můžete vyhrát, když byste pak zůsta, získávali jenom oběti a nezískávali jste žádné silnější karty. Takže tímhle tím způsobem jsme si řekli, jak funguje. Jak fungují ty lokality, co za nich můžete získat, jak ty karty hrajete a pak jak se tam vyhodnocuje ten boj. Řekl jsem to velmi nahrubo, ale já si myslím, že stají z tohoto asi se dalo pochopit. Každopádně ještě si můžeme ukázat ty symboly. Ten boj pak se vyhodnocuje v několika krocích, kdy vlastně vy teda si můžete odhalit, jak už jsme si řekli, díky těm, nebo se můžete jako stáhnout, nejprve díky těmto žetonům, pak odhalíte ty karty, všichni ho točej a zjistují, jsou ty efekty. A buď teda, e, jsou tam ještě tři kroky, takzvaná příprava, což je tady to vycházející slunce. Pak je tam konflikt samotný, srovnání té síly, a pak je tam ještě následky, což značí tenhle ten měsíček, a všechny tyhle ty kroky se vyhodnocují. A právě něco je na začátku, něco je v průběhu a něco je na konci. Ty následky pak už je po boji, ale pak tam třeba může být každému soupeři seber krev. No a to zase může být moment, že on to hrál na poslední svůj krev, vy jste mu ji sebrali a on si pak musí vzít ten žeton tý diablerie. Takže jako fakt jako toho, jak na toho soupeře můžete hrát, nebo jaké jakého strategii vy zvolíte, je to tady docela poměrně dost. Je to svižná hra, ale těch jakoby herních možností tady je jako řekněme velmi. No a teďka, tohle teda byl boj, každý kolo probíhá tak, jak jsme si řekli a vy si tu hru ještě můžete ozvášnit s tím způsobem, že všimněte si, že prostě jsou to nějaký lokality s číslem a nic jiného. Ale vy tady ještě máte balíček takzvaných lokalit a vy můžete náhodně přiřadit k nějaké lokalitě kartu těch lokalit, a pak ještě budete hrát s efektem těch karet, což zase bude jako zajímavější. Možná doporučuji s tímhle tím nehrát úplně z začátku, dokud si ty karty nějak nezžijete, ale rozhodně to do té hry pak přivede rozmanitost, protože vám to řekne, tady se může jenom tohle, tady se zvyšuje síla o tolik, tady můžete hrát jenom karty lícem z hůru. Jo, určitě to přinese do té hry zajímavý prvek, pokud by se vám měla ta hra nějakým způsobem ohrát. Pak další věcí, e, ta, co můžete do té hry, je, jsou tyhle ty artefakty, které vy si můžete nadraftovat na začátku hry. Každý si vezme jeden a s tím funguje a získává se nějaký e, efekt k tomu klanu navíc. Jo, a to je zase prostě jako e, možná varianta té hry. Nemusíte s tím hrát na začátku, ale ta možnost si to tam přidat. Takže to jsme měli tohleto. A pak ještě teda jsou trošku upravené pravidla, když se hraje ve třech, ve čtyřech a v pěti jsou ty pravidla stejný a pak ještě pro šest stejný pravidla. Ve třech hrajete s vícero kartama a v šesti musíte hrát týmovou hru a buď teda jakoby můžete hrát snad i ve čtyřech tu týmovou hru, ale v šesti musíte hrát. To znamená, že se rozdělíte po dvojicích a hrajete po dvojicích proti sobě. Tím je ta hra upravená. To si myslím, že pro nastínění hry Vampire The Vendetta bylo asi všechno. Já jsem rád, že jste se koukali. Doufám, že vás ta hra zaujala. Kdybyste chtěli, tak se určitě na něco zeptejte, protože samozřejmě úplně jsem jako neukázal všechno, ale nechtěl jsem úplně to video dělat tak dlouhý, aby vás to jako unudilo. Každopádně děkuji, že jste se koukali, můžete mi dát odběr, koment, like a zase u nějakého videa mějte se hezky a čau.